Kdo je dentální hygienistka? Dentální hygienistka se stará o prevenci dutiny ústní. Jejím hlavním úkolem je naučit pacienta pečovat o jeho zuby a dásně. Čištění musí být prováděno pravidelně, správnými pomůckami a správnou technikou. Pouze tak můžeme předejít důsledkům špatné ústní hygieny, jako je zubní kámen, zánět dásní, parodontitída a zubní kas. Úkony, které hygienistka provádí, jsou vyšetření zubů a dásní, instruktáž čištění zubů, odstranění zubního kamene, pigmentů, bělení zubů a další. Dentální hygienistka spolupracuje se zubním lékařem. Hygienistka nevrtá ani netrhá zuby. To je práce lékaře. Návštěva dentální hygienistky tedy není náhradou za návštěvu u zubního lékaře, ale je důležitou součástí zubní péče. Ošetření na zubní hygieně se doporučuje 2krát do roka, i to je však individuální. A jak tedy vypadá návštěva u dentální hygienistky? Dentální hygienistka pacienta přivítá a vyzve ho k usednutí na křeslo. Pro vybudování důvěry a zjištění důležitých informací se ošetřující pacienta ptá na jeho zdravotní stav, zkušenosti s podobným ošetřením a pacient má možnost zeptat se na to, co ho zajímá. Následuje vyšetření. Po rozhovoru nastává fáze vyšetření. Hygienistka kontroluje celkový stav dutiny ústní. Poté vyšetří zuby a dásně. Je tedy dalším odborníkem, který může pacienta včas upozornit na vznikající problém a doporučit mu návštěvu zubního lékaře. Po vyšetření hygienistka zuby profesionálně vyčistí. Po důkladném vyčištění přichází důležitá část celé návštěvy. Hygienistka doporučí a vybere pomůcky, které pacient potřebuje. Hned v ordinaci pacienta naučí, jak s nimi zacházet, a to přímým nácvikem v jeho ústech. Cílem této návštěvy je tedy zjištění stavu dutiny ústní, sestavení léčebného plánu, odstranění všech nečistot, výběr čistících pomůcek a naučit pacienta pečovat o jeho zuby a dásně a tím předejít problémům, které při špatné zubní hygieně vznikají. Na konci hygienistka zhodnotí výsledný stav a domluví s pacientem další návštěvu. Dentální hygiena je vhodná v každém věku. V tuto chvíli není hrazena zdravotní pojišťovnou. Pacient si ji platí sám. Zubní hygiena je investice do vašeho zdraví, která se vám jistě vyplatí.